Dělali to dnešního videa, dneska jsme s dlouho ztraceným otcem, který jsem neviděl asi 3 měsíce. No já nejsem ztracený, ale vychovávám další nadějný dítě, že jo? No já jsem prostě teď ten prvorozený, takže už se na mě kašle. Ale dneska jsem za něm dojel na společný trénink, dáme nějaký těžký deadlifty. To není pravda, že na tebe kašlu, teď dávám ti prostor, aby si byl chvíli lepší než já. Chápeš? Já se v noci probouzím, vychovávám dítě a ty taháš PR-ka. Ano, už se blíží jeho pár strunů. Že jo. On se směje, ale každý dnem je to blíž a blíž. Ale zkusíme dneska deadlifty a chceme zkusit společný rekord v deadliftu. No minimálně český, ne? Jo, to bude asi národní rekord. My jsme hrozně dlouho chtěli zkusit společný deadlift, ale vždycky nebyla příležitost, nebo prostě nebylo dostatek kotoučů, osy a takhle. A teď máme možnost, že zkusíme nějakých, nevím, Myslím si, že tady je tak na 600 pade naložit, možná jo, nejsem si jistý, ale tak 6 kg tam naložíme určitě. Takže dneska zkusíme to prolomit a dáme tak asi národní rekord, protože v Česku to málo nikdo nejezdí. Tyve, nejsem si jistý, ale myslím, že na deadlift challenge tahali, myslím ty vole, něco takového. Petráš možná jo. S někým tahali 700, asi nebo něco. Ale nebyli hubený a hezký, to je v pohodě. Stojí na video, jak se nepočítá. No. Když bude dnešní trénink, dáme si nějaký warm-up série, nějaký kecání kolem. Takže dejte like. Předtím dej like. Oni tě poslouchají. Jak... Dejte like, klikněte na zvoneček, kdo ještě nemá zvoneček. Dejte koment a enjoy. Jdem? A sleduju tvý videa, takže to mám na YouTube. Lucas. Když jsme se nějak zahřáli, jeli jsme nějaký série z 60 se stovkou, vypadne 140 a už pojedeme po nějakých asi jedničkách, prostě nějaký maximálky, kolik to půjde. Já mám aktuálně 340 PR, takže uvidíme, jestli dneska padne víc. Hans má, myslím, kolik máš PR? 300? To deadlift? No. 355 má PR. Na závody, no straps. Takže uvidíme, kolik dneska půjde, no. Já jsem dneska už vlastně, nebo tenhle týden jsem už jel snad dvakrát deadlifty, takže bych dneska neměl jít, ale prostě jsme se dohodli na jednom čase společném, takže zkusíme, kolik toho padne. Takže zkusíme jednu PR a pak druhou PR. Thank you.
Kubou viděli po dlouhé době, dali jsme těžký deadlifty. Kuba už vlastně tahal v týdnu, takže šel 320 max, myslím. A já jsem šel vlastně RPE 9-10 na 3 opáčka, takže já jsem si dal 3x300, 3x320 a hotovo. Teďkom si zkusíme nějaký pořádný double deadlift a uvidíme, co půjde vlastně. Ani pořádně nevím, kolik se tady dá naložit, takže sami nevíme, co přijde, uvidíte ve videu. To byl závěr dnešního videa, jak bys shrnul dnešní trénink? Hele, dnešní mrtvoly byly super, jsem rád, že jsi přijel, že konečně je po koroně a můžeš se využívat svého šoféra, jo, protože celou korunu stejně nebyl. My, co jezdíme sami samozřejmě, tak my jako můžeme kdykoliv, jo, ale Kuba to má trošku náročnější. A jinak dneska jsme jeli vlastně deadlifty, jeli jsme nějaký těžší prostě malou opáček a hlavně jsme si dali konečně double deadlift, který už jsme chtěli dát strašně dlouho. A dali jsme dneska 600. A nebyl to strop, takže bych sem chtěl určitě hitnout 700. Takže napište do komentáře, jestli na to máme nebo ne. Jo, a použijte jeho kód, jako 5. Ne, použijte ho zpět, protože já kupuju kotouče, jo, takže ať mám prachy já, vole. Přikoupím ještě nějaký kotouče a hitnem 700. Já určitě chcem zkusit víc, tam akorát prostě už se nevešlo tolik, no, aby to mohlo potenciálně spadnout, co jsme chtěli se tady jako dojebat na deadliftu. Ale šlo to dobře, jako šlo to jednoduše. Ne, představ si, že by se ta osa zlomila. Protože já vlastně nevím, jakou má nosnost, ta deadliftka. A to je jedno. A představ si, že by se zlomila ve vzduchu a takhle kivadlo by nám takhle zlámala ty nohy. A pak bychom půl roku museli točit rekonvalescence. A měli bychom virální video zase, no. Pak bychom měli stejný content, vole, rekonvalescence. A úplně lidi by mi psali, hele, Kuba chodí dřív než ty. A já, no to PR, vidíš. Úplně, dneska dva kroky. Jo, dva kroky dneska, ty vole, PR-ko, vole. No. Tak to bude dneska. Všechno k dnešnímu videu. Dejte odběr, ještě máte odběr. Dejte odběr jemu, protože nikdo ho nesleduje a on potřebuje. Jestli na to nedokouká a nemá můj odběr, tak okamžitě s váma končím. A když napište, co chcete vidět příště, protože už se můžeme točit spolu, tím, že už je po té karanténě a tohle všemu. A bude nás všechno. Děkuji, že jste se dívali a u něj se příště. Mějte se krásně, všechny vás zdravím a čau.